jsme se potkali s Bárou a s Martinem z SOS Centra s tím, že by potřebovali vytvořit video. Pro tu kampaň jsme se rozhodli proto, aby jsme ty naše služby přiblížili co možná největšímu počtu lidí, dali o sobě vědět a dali taky vědět nebo dali tu zprávu navenek, že do krizové situace se může dostat opravdu, opravdu každý a že není ostudou požádat o pomoc. SOS Centrum je krizový centrum pro lidi od 11 let. A může se na nás obrátit v podstatě každý, kdo prochází nějakou náročnou životní situací nebo se necítí dobře a neví s tím vlastně sám, jak dál. Vymysleli jsme nějaký koncept, kdy se to dá nějakým způsobem dobře zobrazit. A protože ono to tak občas je, že člověk prostě jede, maká a pak narazí na dno, ale vlastně do takový neviditelný zdi, která ho zastaví sama, tak jsem si říkal, to musíme vidět. Mně, když se to stalo, tak jsem byla na dálnici s malým dítětem 8měsíčním vzadu a řídila jsem a v tu chvíli prostě to byla jenom záchranka. Já jsem si myslela, že umírám, že mám prostě jako heart attack. Myslím si, že tohle to je téma, který řeší spousta lidí a málo se o něm mluví třeba. Tak mi přišlo fajn se podílet na nějakým konceptu, který to třeba trošku změní a ukáže lidem, že nemusí být na všechno sami. Tak mi potom pomohli vlastně taky v krizovém centru, takže mám zkušenost, byla jsem tam týden a potom jsem docházela na stacionáře ještě 7 dní. A tam mě vlastně dali dohromady, takže já jsem fakt hrozně vděčná, protože v tom mám ten svůj osobní příběh. Jsem hrozně ráda, že existují takovýhle centra, že jsou tady odborníci, kteří nám můžou v těchto situacích pomoct. A jsem hrozně ráda, že můžu nějak ty zkušenosti předat. Nejčastěji se na nás obrací klienti, kteří řeší potíže v mezilidských vztazích, to znamená nějaké konfliktní situace v rodině. Obrací se také na nás lidé, kteří prožili nějakou ztrátu. Často se na nás také obrací lidé, kteří mají nějaké duševní potíže. Jsem taky samozřejmě cítila, něco tomu předcházelo a neřekla jsem si o tu pomoc nebo neřekla jsem si o ní včas. A myslím si, že je hrozně důležitý si to uvědomit a za někým jít. A dneska už to prostě není žádný stigma. By bylo hrozně fajn, kdyby si ty lidi jako nechali pomoct, aby to nemuselo dojít do nějaké až takové tak velké krizové situace.